V závěrečném videu si ukážeme tvorbu okolí a potom nějaké základní nastavení renderu a bude ulička v základním provedení hotová. Všimněte si, že jsem opatřil vršek těch hradeb texturou, nikoli tedy, že by se na celou hradbu dávaly tašky jedna po druhé, protože to by značně zvýšilo datovou náročnost toho modelu. Takže je to taková pomocná technika, kdy na tu plochu střechy té hradby je použita textura tašek, což nevypadá tak dobře jako u těch domečků, ale ten model ještě je i pro méně výkonné počítače zvládnutelný. Tak nyní si do scény vložíme oblohu. Je tady volba základní oblohy. Tato funkce v podstatě obalí ten pracovní prostor polokoulí obří. A pro tuto oblohu si uděláme materiál s názvem obloha a dáme mu texturu Sky. Vypneme odlesk a oblohu budeme aplikovat na stejnojmenný objekt. U té oblohy ještě nastavíme, krom toho, že je sférická, tak dlaždice 5x5 zkusíme. A dáme beze šva. A nyní můžeme zkusit scénu vyrenderovat. Nejdřív si nastavíme velikost výstupu, můžeme zkusit čtvercový formát, takže dáme 800x800 pixelů, což je jenom takový náhledový rozměr, ale pro to vyzkoušení to stačí. A tady tím tou prostřední klapkou renderujeme do prohlížeče. Scénu si lze renderovat z různých pohledů. A při nalezení správného pohledu lze si ten pohled uložit, a to tak, že dáme do scény kameru a v případě, že tady takhle ta ikonka je vysvícená bíle, tak je kamera aktivní a kamkoliv se podívám potom, nebo otočím pohled, v případě, že zapnu zase tu kameru, tak se mi to vrátí do původní polohy. Můžu ještě pootočit oblohou, abych měl zrovna v tom renderu zajímavější mraky. A zkusím scénu opět vyrenderovat. A dále ještě si můžu pak pohrát samozřejmě s nastavením slunce, kdy mu dám nějakou jinou hodnotu dne, nedám 10 dopoledne, ale třeba 12 hodin. Vidíte, že stín se mi, nebo pohyb slunce se mi změnil a samozřejmě si ty světelné podmínky v té vyrenderované scéně budou jiné. Ty stíny jsou daleko ostřejší a větší. A ještě si můžu zkusit použít funkci globální iluminace, která mi vypočítává odrazy světla ve scéně mezi objekty. To se provádí zde v nastavení, kdy tady v efektech se dá přidat celá řada funkcí a jedna z nich je globální iluminace. A při renderu globální iluminace je nejprve počítáno právě odrazy
odrazy světel mezi plochami, což je vidět. Render se značně prodlužuje, ale potom vykreslením zejména tmavých míst a míst ve stínu je mnohem propracovanější a celkově většinou má to ze zření té scény lepší vzhled. A další takovou úskalí té globální iluminace je to, že může právě to, jak se mezi sebou odráží to světlo mezi těmi objekty, tak některá místa můžou působit přepáleně, čili při použití globální iluminace je vhodné snížit světelnost zdroje světla. A to je tedy výsledný render při použití globální iluminace. Můžeme si ještě pro srovnání vyrenderovat úplně ten samý pohled bez použití globální iluminace. Cinema řadí vyrenderované obrázky tady do historie a můžeme si je pak následně jednoduše porovnávat. Vidíte, že průběh renderu bez iluminace je mnohem lepší, nebo teda rychlejší, ale nicméně, když si porovnáme jednotlivé rendery, tady si můžeme označit jeden jako A, druhý jako B a následně provést porovnání, tak tady toto je bez iluminace, vidíte, že ty stíny jsou daleko tvrdší a tmavší a zde je prokresleno i ta textura v těch stínech, takže použití té iluminace je určitě vhodnější. No a to je, co se týče e-learningu tvorby historické uličky, všechno. Děkuji za pozornost.